MemoStation je počítačový program, který obsahuje unikátní funkci plánovaného učení. Program zjišťuje sílu vaší paměti u jednotlivých slovíček a plánuje příští opakování na základě vaší křivky zapomínání. Můžete se tedy více věnovat slovíčkům, která si nemůžete zapamatovat, a naopak ty dobře známá opakujete v dalších intervalech. Po prvním spuštění program vypadá takto. Zatím program neví, co se chcete učit. Nejprve si proto vyberte některá slovíčka. V sekci plánovaného učení přijděte do zprávy Učení. Na tomto místě vidíte učební materiály, které máte nainstalované. Dvojitým kliknutím otevřete materiál, který obsahuje slovíčka, která se chcete učit. Zde vidíte seznam slovíček v právě otevřeném materiálu. Vedle každé položky se nachází zaškrkávátko, jehož zaškrtnutím programu sdělíte, že se jej chcete učit v plánovaném učení. Nyní můžete přejít do plánovaného učení. Program se vás bude postupně dotazovat na odpovědi na jednotlivé otázky. Odpověď se zadává z klávesnice a kliknutím na toto tlačítko nebo stisknutím klávesy Enter zkontrolujete vámi zadanou odpověď. Vaši odpověď automaticky vyhodnotí Jaro-Winklerův algoritmus a navrhne vám známku. Na konci zkoušení uvidíte vyhodnocení vašeho učení. Na tomto místě si můžete opakovaně procvičovat problémová slovíčka ve vícekolovém drillu. Učební materiály si můžete stáhnout již hotové ze stránek memostation.net. Všechny jsou zdarma, nebo si můžete vytvořit vlastní. Programem se nemusíte učit pouze slovíčka cizího jazyka, ale všechny informace, které jdou rozdělit na otázky a odpovědi, nebo zapsat jako testy. Díky plánovanému učení nezapomenete tvrdě naučené znalosti a nebudete muset trávit v učení dlouhé hodiny bez výsledku.